Okej, tak snad už to všechno funguje. A. Svět. Ahoj. Chtěl jsem vám ukázat, jak se podle mě má lítat lavočka v tomhle tom turnaji a prostě, když dodržuješ tyhle ty pravidla, tak to prostě funguje. Já tu jsem nahrával dvě videa a ty se nenahrály. A to mě pěkně nasralo. Protože jsem si strávil nějaký čas. Takže to mám hodně rychle a asi ve zrychlení verzi takhle. Jde o to rovnou, z začátku jsem letěl rovně, prolít se mi. Držel si rychlost přes 500, pak teprve začal točit. Možná jsem to měl říct na začátku. No. Tady kdyby líp mířili, jdou po mně 3, tak jsem mrtvej. Jenže ta lavočka je super v tom, že člověk lítá, no, že se prostě dobře drží energii. A když člověk si je takhle hezky tahá, zera hlavně, jako když bojuješ proti zerům, je to úplně jasný. Tak to chce dělat tohle. Teď jeden to vzdál. Druhý asi taky, toho není vidět, bohužel. Třetí. A to je ten Henschel. To jsem předtím naklik, to zero. Ten má level asi 92. Takže po něm jsem chtěl jít jako první. Počkám si, až to vzdá, což bylo přesně teď. A otočím to za ním. Zrychlím. No a tohle vlastně byl princip toho celého, co jsem chtěl sdělit. Tohle opakovat až do nekonečna. Zase level nejvyšší, tak jdu po něm, protože ho potřeba odstranit a je pode mnou krásně. Minu. Nevadí, netočím se za ním, letím prostě pryč, rovně, hodně. Teď letím skoro 700, bylo hodně blízko. Na 700 už to je uhrování křídel. Zrychlíme to. A letím rovně a táhnu si ho. A on nemá šanci mě v životě dohnat. Počkám, až to vzdá. Bylo teď a točím to za ním. Do toho jsem nečekal, že letí proti mně, byl jsem rád, že jsem byl rád, že jsem se vyhnul. Zase mám za sebou dvě zera, ale prostě letím rovně. Ani nemá šanci mě hledat, letím 539. Nemají šanci. Tak. No, dostal kryt a zapálil jsem ho. Ale, že to je, na to není ruský stroj, to je japonský stroj. Ale očividně se okamžitě uhasil. A zase jde po mně, když to vzdá, tak to otáčí. Těm se podařilo ho dorazit a ty tady zbývají dvě zera. A ten poslední chcípne. Tak tohle bylo zase riskantní. Ty budu mít za sebou dva, protože přilítne ještě jeho kámoš. Jenom hejbu čumákem nahoru dolů a letím rovně. A teď jsem se rozhodl to vzít, protože přilítal ten druhý, který okolo toho útesu a zhoršit mu úhel. Aby musel prostě zase to otočit ostře a ztratit hodně energie. Když to já jsem jenom takhle chce ťukal do klávesnice a udělal jsem takový pomalý plynulý oblouk okolo té skály a on to musel otočit strašně prudce, takže naprosto nemá šanci mě dohnat. Ten druhý taky ne, naštěstí. No a teďka mě začali psát do chatu jako bojuj, bojuj kurva, bojuj srabe. Bohužel se tady nějak nezachovalo. No ale takhle si je táhnu nahoru. A když vidím, že už prostě na to nemají, že už nemají energii, tak to začnu točit. Zároveň já, když mám 200 pady, abych se držel kolem těch 200.
Oni prostě už nemají rychlost na to ani, aby otočili čumák tak vysoko na mě, nahoru. A toho já využívám prostě. Úplně mimo. A znova. A znova letím rovně. A znova se je táhnu nahoru. A znova z nich vysávám energii a znova čekám, až jim dojde. A když vidím, když se na to cítím, tak udělám přesně tohle, nalítnu si na dně a vím, že oni prostě nemají rychlost na to, aby zvedli ani čumák tak vysoko, jako jsem já. No a teď můžu přikročit jejich kurvení. No, ten šel. A znova. A to zrychlím, ať se s tím moc neserem. Jo, to zero, prostě. Je to furt o tom samém. Tady už jsem přehříval, tak jsem musel trošku pochladit. Navíc jsem nechtěl overshootnout a přelítnout ho a dostat se mu před čumák. Nicméně tyhle ty zera, jedno z nich bylo dvojkový, jedno trojkový, oni mají prostě docela málo nábojů do kanonu. Jo, tady jsem hodně střílel, zbytečně jsem se unáhloval, měl jsem si počkat. Vyplýtval jsem strašně moc nábojů, než jsem ho trefil. Zrychlíme to. Zrychlíme to. Tak, teď jsem vychladil. On divenul, on už je úplně u země, už nemá prostě vůbec energii, je pomalej. No a teďka. Dostal kryt a zapál jsem ho a jenom si počkám, až pojde. No a mezi tím mě tady do chatu hejtovali. Srabe, srabe, bojuj. Tak jsem napsal, asi takhle, chcete bojovat? Dobrý, to byla jedna ukázka a já ještě rychle projedu druhou. Co mě posílal teďka Emporio. Aby to bylo úplně jasný. A doporučuji vyzkoušet tenhle styl pro ty, kdo to neznají nebo nepraktikují, nebo nevím. Jo, to jsme zhráli teda s Emporiem. Proti nám tadyhle level 100 mod, tenhle ten, no nevadí. Hodíme tam mě. Tak, zrychlím to. Z začátku nabírám rychlost, letím rovně, prolítnu je. No, tady ta P400-8. A nemůžu to přepnout, nemůžu to mít z pohledu sebe, jak jsem se točil, protože mi to poslal Emporio. Takže to budu takhle otáčet. Ne. Emporio se tam začal točit s tou P400, tak jsem mu musel jít pomoct, nebo chtěl jít pomoct. Naštěstí dáme zpět s tou 109 zaměstnali tři od nich a my jsme tady měli jenom tu P400. Bohužel jsme nebyli schopni sejmout. Ale už je to jako rozhozený, jo. Už to není ta taktika, co by měla být. Prostě se tady točíme nesmyslně u země. No a v tuhle chvíli si nás všimnou oni a už sem letí ten mod. Jde na Emporia, bohužel asi strašně moc rychleji má zaprdelí někoho našeho. Ups, tohle taky nebylo dobrý. Nicméně Emporio jednoho vyndal, se mu povedlo útočit. Já pronásleduju tu 400 a to zero. Akorát jsou oba tak strašně pomalý. A já letím 630. Že prostě nemám šanci se s nima jako střetnout. Tak a další tady chcípl a to byl zase Emporio v kill nějakým sáhrným způsobem. Nebo ne, ještě jsou tam tři.
nevím, nechci kecat. Ale ta starovíka mě každopádně dohání, tady je to špatný, tady, ne, tady to bylo blbý. To se snažím natáhnout nahoru. Vysát mu energii, jako vždycky. Jakž tak se to povedlo. A Emporio, jo, Emporio dal Hedonu. No a teďka zemře Emporio. OK, a já rozjedu, to zrychlím a rozjedu tu taktiku konečně. Tak, to už je ono, letím rovně, stoupám prostě. Je mi jedno, co děje, se děje za mnou. Tam jsou oba dva někde. Táhnu se ho nahoru, no tamhle probleklo to zero. No, vidím, že ztrácí energii, protože prostě nemůže zvednout ten čumák nahoru. Takže jdu na dně. Furt se snažím letět přes 200, ideálně 250 do těch otáček. A sakra. Mě tohle je zlý. No. A zase, netrefil jsem ho, tak dobrý. Tak jdu nahoru, ale tím pro mě. A udělám to samý. Rychlím to. Jo, už jsem věděl, že ztrácí energii, že už na to nemá mě dotáhnout. Prdele, to je ovladatelný, ta kamera. Kurva. No tak ty vole. No, jako nevím, no, jako gaijin. No, a takhle to koupil. Šel. Krmit ryby. No, shot down. No, teď tam zbývá ještě ten jak. Někde dole, jako já bych tam rád natočil třeba tu kameru, ale ono to prostě nejde, jo? Nejde to prostě dolů natočit. Jde. No, dělám furt to samý prostě, no. Držím si vejšku, energii, netočím se s ním. Čekám, až on naopak tu energii vyseje, jo, taky mě dohání a už bych mohl začít panikařit, ale já vím, že prostě, že poletím rovně a ještě na dní, aby musel víc zvednout ten čumák, takže prostě na mě nedošáhne. No a už můžu přikročit k trestání. Plně mimo. A znova nahoru. A znova dolů na něj. No, teď tady jako asi bude taková fáze, já to nechám puštěný zrychleně, když jsem ho hrozně dlouho takhle naháněl. Tak a zase nahoru a na něj a držet se, furt si držet, víte, jo, prostě furt si držet tu vejškovou převahu, furt být nad ním a vracet se nahoru. Nikdy prostě se nenechat zatáhnout do nějakého jakoby vertikálního, ta horizontálního boje někde. Naopak prostě vertikálně. Tady v těch nízkých veškách ta lavočka hrozně dává. Já vím, že takhle, když já budu mít čumák nahoru otočený a on se bude snažit taky točit za mnou ten čumák nahoru, tak vím, že já ho dám. No a tady už mi začaly docházet docela náboje. Ta kamera je teda úplně smyslná, no. Ale jako ten princip je snad jasný. To je vlastně důležitá věc. Mít čumák nad horizont, nahoru. Tady už mi docházela trpělivost, chtěl jsem jít za ním, ale stejně, vidíte to, jo? On to točí prostě dole někde a já to točím s čumákem nahoru. Vždycky, prostě. Protože tam je výhoda toho mojeho letadla. Netrefil jsem a doufám, že to udělám zase. Jo, trefil jsem. Nicméně vždycky čumák nahoru, točit prostě zatáčky s čumákem nahoru nad horizont. No, to je asi tak všecko.